městská policie, prosím. Dobrý den, prosím vás. Já potřebuji na hlavní nádraží. Tady chodí lidi i děti. No. Normálně tady u lavice souloží jeden pár. Tady chodí lidi, děti, všechno. Dobře, podíváme se tam na to. Naschledanou. Jo, děkuju. 23. Někde hlavní nádraží před halou v parku na lavičce má souložit pár. Jo, rozumím. 23. je to před prvním chodem blíž. No, máte to na kamera, tak jo? No, to je vidět, to nepřehlídnete. Jo. 23. chceš tam posilu. No, bude to lepší asi. Pán je moc bujný. Jdem. Se to tam nějak hrotí, tak aby to tam bylo v klidu. Správně se. Dám si do nucováky. Máte chlapy pouta, neuposlechli výzvu, takže předvádíme na Krakovskou, předpokládám. Je to bez zranění a bez škody na majetku. Jo, takže neprokázal totožnost a při předvedení kladu odpomám. Jo, pánem jsme nabídli lékařské ošetření, v souvislosti s dodatelnými prostředky je poslal nás rejč, takže tak. Astra 20. Prosím tě, 15-29 Bouta, 13-11 Maty Chvaty a předvádíme paní ke zjištění totožnosti taky na Krakovskou. Bez zranění.